Frekventovaná silnice mezi Třebíčí a Vladislaví není pro cyklisty bezpečná. Nová 8-kilometrová cyklostezka nabídne nejen bezpečnější, ale i příjemnější alternativu k cestování mezi těmito městy. Aktuálně probíhá stavba druhého úseku cyklostezky Třebíč Vladislav. Druhý znamená pro nás první, je to ta prostřední část. V letošním roce do konce listopadu bude dokončen úsek v délce 1,7 kilometrů s tím, že šířka toho úseku bude 4. Metry. Tento úsek bude samozřejmě připraven pro cyklisty, pěší, inlainisty a pevně věříme, že příjemní cestu z Třebíče do Vladislavy a naopak. Ředitelství silnic a dálnic sice připravuje homogenizaci této silnice první třídy, což znamená její rozšíření, ale i po této úpravě by cesta pro cyklisty nebyla komfortní. Cykloseska je důležitá, protože komunikace Třebíč-Vladislav je pouze silnice první třídy, která je navíc velmi úzká velmi frekventovaná a cyklisté, především rodiny s dětmi, tam vůbec nemohou jezdit. Nová cyklostezka přinese obyvatelům Třebíče a Vladislavy nejen bezpečnější možnosti pro denní dojíždění, ale podpoří i aktivní trávení volného času.